Dobrý den, já se jmenuji Galina Miklínová a jsem ilustrátorka dětských knih, animátorka a režisérka animovaných filmů a výtvarnice. A ráda bych vám představila svoji práci, která se pojí s Pavlem Šrutem od roku 2000, kdy jsme se spolu seznámili při naší první knížce, což byl Pavouček Pája. A od té doby vlastně jsme spolu udělali víc než 10 knížek, které vyvrcholily vlastně známou knížkou bestsellerem Lichožrouti. Pak jsme si s Pavlem udělali knížku Příšerky a příšeři, což je taková kniha plná domácích příšerek. Když jsme se o té knize bavili, tak jsme přemýšleli, co by nás tak zajímalo, nebo co nás strašilo, když jsme byli malí, jako děti. Tam třeba mucholapka, ta strašila mě. Pak tam jsou různý krutá pana Krahulena, křivokrátka ježibaba, to asi se strašilo Pavla. Se Šrutem jsme se nakonec do knížky Příšerky a příšeři vrátili ještě jednou, a to pro Lichožrouta, kterého jsem si původně chtěla vypůjčit do Bilderbuchu, no ale nakonec jsme oba usoudili, že nás ta postava nebo vůbec to, co ten Lichožrout je zač, tak moc zajímá, že bylo potřeba se o něm dozvědět něco víc, takže Pavel napsal knížku Lichožrouti, která se vlastně stala velmi oblíbenou u čtenářů a i u kritiky a dostala ocenění Magnesia Litera, pak dostala knihu desetiletí Magnesia Litera a byla tak populární, že vlastně si vyžádala pokračování, a to bylo Lichožrouti se pracejí, kdy vlastně ten hlavní hrdina Hejlík jde do Afriky hledat své rodiče. A poslední knihou z té trilogie je Lichožrouti navždy. I Hejlík měl v tu dobu pokušení. Hejlík totiž ze svého pokojíku špehoval, co jeho kamarád Egon dělá a kam se chystá. Podle černé kravaty, černého obleku a černých střevíců usoudil, že tenhle pohřeb bude významný a že by tam tedy neměl chybět. Sledoval ho tajně cestou k tramvaji, na černo s ním dojel až ke krematoriu a vmísil se mezi pozůstalé. Tolik nažehlených puků a nablízkaných polobotek ještě neviděl. A když si pánové usedli a povyhrnuli nohavice, připadal si jako na módní přehlídce. Okouzleně procházel řadou ponožek a četl si v nich. No, všechny byly značkové a z té nejlepší česané bavlny. To už komorní orchestr naladil a pan Vavřinec spustil sólo. Hrál tak hluboko a táhle, že i Lichožrout podlehl dojetí a na chvíli pokušení odolal. Jenže při recitaci, která se také velmi táhla, Hejlík svému pokušení už neodolal. Zakoukal se do jedné černé ponožky protkané stříbrnými nitkami. Nabízela se mu jako na talíři. Její majitel si na ten slavnostní pohřeb obul z brusu nové lakýrky, a to nebylo rozumné. Nejdřív jen poposedával, tiše sykal bolestí, ale když ho ty střevíce nepřestávaly tlačit, povolil jim tkaničky a nakonec se nenápadně pod lavicí vyzul. Hejlík si vybral levou. Dokázal jí slupnout z nohy jedním tahem jako slupku balánu. Pozůstalému zůstala jen jedna ponožka, ale nic nenamítal, protože o tom zatím nevěděl. Při prvním smutečním proslovu se Hejlík přesunul do další řady a tady ho zaujala černá s temně karmínovým podkresem. Vypadala tak uhrančivě. Hejlík ovšem odhadl, že tentokrát to tak snadné nebude.